Do každých bohoslužeb patří taky to, že před Bohem máme vyznávat svoje viny, to, co se nám nepodařilo a co jsme pokazili. Tady v kostele nemáme žádné zpovědnice ani zpovědní místnosti. To však není překážka, abychom své viny přiznali a vyslovili nahlas lítost a ochotu se změnit. Tohle vyznání vin může být v modlitbě na začátku bohoslužeb nebo v samostatném celku, často jako naše odpověď na kázání na slyšené evangelium. A zároveň smíme taky slyšet a přijmout, že nás má Bůh rád, a to i navzdory tomu, jací jsme.